Tak, konečně jsem tu zase já. Moc děkuju Barťasovi a Lasufovi, že za mě zaskočili v době mé nepřítomnosti. Dovolenou jsem si ale přestal užívat, když jsem zkontroloval, co to tady zatím produkovali. Takže, když nic jinýho, teď už vím, že jim tuhle práci nikdy znovu nesvěřím. Ne, dělám si srandu, byli úžasný, teda možná kromě toho showtimeu, ze kterého se mě pokoušeli vystříhat, no to jako dělat nemuseli, no. A škoda, že podobný smysl pro dobrý humor nezdílí i někteří vývojáři z posledních dní, protože u některých z následujících zpráv jsem se opravdu zděsil a čekal na to slavné Just Kidding. Ale ono nepřišlo. Posoudíte sami, začíná 90 hodin. Rusové začali s největším vtipem vůbec, protože dotují akční RPG. Ještě moment, počkejte si na punchlineu. Tohle akční RPG, nazvané Smuta, údajně inspirované PlayStation exkluzivitou Ghost of Tsushima, má dostat od státu 260 milionů rublů, přibližně 93 milionů korun, což by mělo pokrýt 50 až 70% rozpočtu. A teď to nejlepší. Smuta se bude zabývat osvobozením Kremlu od Poláků, respektive obdobím, kdy Poláci okupovali Moskvu. Příběh hry má vycházet z románu Jurij Miloslavský aneb Rusové v roce 1612. Což o tom, ona by to možná mohla být docela dobrá hra, ale samotná dotace nám přijde při nejlepším úsměvná vzhledem k aktuální situaci. Pokud ještě zůstaneme u těch humorných záležitostí, viděli jste ten krásně vypadající fanouškovský remake GTA Vice City na Unreal Engine 5. Humorné nám to přijde snad jenom v kontextu té oficiální definitivní edice od Rockstaru. I když, teď když nad tím víc a víc přemýšlím, tak se mi spíš chce brečet. Plnou hru si nikdy nezahrajeme, hlavně z právních důvodů. Alespoň se můžeme ale podívat v akci na to, jak vlastně nový Unreal Engine 5 funguje a co dokáže. Fakt bych si Vice City ale zrovna s touhle grafikou dost rád zahrál. Prostě přijet k té krásné slečně, zastavit, zatroubit a... No, samozřejmě hrát dál. Kdo by to nechtěl, žádno? Nebo to vítání s tankem? Dobře, přejdeme radši k něčemu, u čeho nemůžu ani říct, že jde o vtip, anebo u toho ani nemůžu mít oblezlý poznámky. Vlastně můžu, kozičky. No nic, zpět k novince. Embracer Group, ano, ta Embracer Group, která vlastní tu hromadu studií, přišla s krásným nápadem Embracer Games Archive. Ve zkratce jde o snahu, jak uchovat hry a herní kulturu obecně. Jde o vcelku nový projekt, ale už nyní se díky němu úspěšně uchovalo přes 50 000 her, konzolí a příslušenství. Embracer Group je ochotná od sběratelů kupovat vzácné kousky a v budoucnu chce spolupracovat s institucemi a muzeji a vzpomínku na hry rozšířit dál. Ne, vážně. Za tohle se s radostí v Indie Army postavíme. Dobrá práce. Tedy dobrá práce všech, kromě Honzase. Psal tenhle scénář a napsal muzeji s tvrdým i na konci. Takový člověk nám dělá korektury. Ty mi možná nebudeš věřit, ale jsem se ti chtěl omluvit. A za co se u nás postavím v redakci primárně kvůli roguelike titulům, je Returnal na PC. Zatím to bohužel není oficiálně, ale vypadá to velmi nadějně. V databázi Steamu totiž byl odhalen titul s názvem Oregon. Říkáte si, co to vlastně znamená, proč o tom mluvím ve spojitosti s Returnalem? Ono to totiž vypadá, že právě tento Oregon bude ve skutečnosti Returnal. Nachází se tam jisté odkazy v souborech, a tak konkrétně na planetu Atropos a poměrně nedávno přidaný režim výzvy Tower of Sisyphos. Stejně je titul také označen taky jako Bullet Hell, Sci-fi, Roguelike a Roguelite. Připomeňme, že Returnal byl součástí kdysi uniklého seznamu her služby GeForce Now, takže se nám to stále více a více doplňuje. Takže už mi dejte ten Horizon Forbidden West, který byl na seznamu taky! Prosím! Děkuju. A nebo si zatím vystačím se Star Wars Jedi Survivor, no? Během oslav Star Wars totiž konečně došlo na dříve uniklé pokračování Star Wars Jedi Fallen Order, které se jmenuje Survivor. Ano, to je vlastně všechno, co o tom víme. Ani ten úžasný trailer toho moc víc nenapovídá. Víme akorát o návratu hlavního hrdiny Kayla Kastise a další členy lodi Stinger Mantis, který musí přežít ve světě, v němž má Imperium zase o něco větší postavení. Já, když jsem ten trailer viděl poprvé, tak jsem měl taky o něco větší postavení. Teda do té doby, než jsem zjistil, že tam vlastně nebyla ukázaná moje Night Sister, ale to nevadí. A pak jsem si všiml, že hra vyjde až příští rok a zklamání na sebe nenechal dlouho čekat. Samé zklamání.
Další zklamání přišlo, když Marvel zrušil MMO hru. Následně jsem se podíval, co to vlastně zrušili, a začal jsem chápat. Studio Dimensional Inc., které dříve pracovalo na DC Universe Online, se podle všeho inspirovalo úžasným filmem Spider-Man Paralelní světy, respektive Into the Spider-Verse. To začíná dobře, ale pak se člověk podívá, jak ta hra měla vypadat. Uvědomí si, že by to asi bylo plné lootboxů a battle passů, a tak nějak ta chuť prostě přejde. Jenom je zvláštní, že se na hře pracovalo 3 roky a investovalo se do ní 50 milionů dolarů. Takže zrušení je vlastně o to zajímavější. Tak to bychom za sebou měli to nejlepší, a protože jsem hodnej kluk, tak následující bob náhrobky na... Honza si, co je to za blbost? Bobky, jsou to bobky! Každopádně já jsem hodnej kluk a dnešní bobky sjedeme rychle. Zaprvé, pamatujete na hru The Callisto Protocol? Ta, o které jsme se bavili v minulém showtimeu? Ta, která má být součástí univerza PUBG? Tak už není. Vývojář na oficiálním Twitteru prozradil, že se hra až moc rozrostla a teď žije ve svém vlastním světě. Další bobky budu také mít, až budu donucen hrát Scorn. Hororovou akci inspirovanou otcem série Vetřelec. Ta totiž vychází v říjnu a dočkali jsme se nových záběrů. A od Honce se vám mám vyřídit, že když mě v komentářích donutíte si tuhle hru zahrát, tak on donutí Terku si na streamu zahrát Resident Evil 7, a to ve VR-ku. Silná slova, jedeme dál. Age of Empires 3 Definitive Edition má nové DLC Knights of the Mediterranean. Stojí 10 euro a přidává Itálii a Maltu a také 9 nových vedlejších civilizací. Jejichž tématem jsou královské rody. Nechybí třeba Habsburkové nebo Hanoverové. Přičemž každá poskytuje jedinečnou schopnost a má více jednotek a technologií než ostatní vedlejší civilizace. Dokonce je součástí DLC i 8 nových map. Abychom to ukončili na opravdu pozitivní notě, o půlnoci z 2. na 3. června bude další State of Play. Zbytek redakce vzkazuje Jupi, já vzkazuju: dejte mi už ten Horizon Forbidden West, který byl na seznamu taky! State of Play se každopádně zaměří především na nová oznámení a ukázku her pro PlayStation VR 2. No a už jsme se dostali na samotný konec dnešní epizody, snad jste si ji užili a budete se těšit ve čtvrtek na novou. A kdo ji bude moderovat? Netušíte? Já? Vlastně taky ne. No nic, ahoj.